Dobrý román končí v pravou chvíli. Hrdina buď dojde štěstí, nebo zemře. Případně je zabit. Tak jako v případě notoricky známé knihy Ivana Olbrachta Nikola je Loupežník. Čtenář dychtivě přelouská poslední stránku a je mu líto, že dobrodružství nepokračuje. Škoda, že důstojné finále neměl i reálný příběh z podkarpatské Rusy, kde spisovatel látku pro své vyprávění ve 30. letech 20. století načerpal. Obávaný zbojník sice zemřel. Až potud je všechno v pořádku. Lidé s ním spojeni však žili dál, jak uměli, a zcela nerománovým způsobem těžili z jeho posmrtné slávy. Vezměte si takovou eržiku, Nikolovu milou. V Olbrachtové románové baladě je uhrančivou femme fatale se vším šudy. A co teprve, když se její role v kultovním zpracování Milana Uhdého pro Brněnské divadlo Husa na provázku ujela v roce 1975 zpívající herečka Iva Bitová. Olbracht, vlastním jménem Kabel Albrecht Zeman, v knize z roku 1933 popisuje, jak Nikola Šuhaj, správně Mikola Šuhaj či Mikloš Suhaj, čekával v kapradí na kraji lesa u rodné nižní kolčavy na svého ptáčka Eržiku. Na rybku Eržiku, na eržiku, která je růžová a černá a voní višňovým dřevem. Na eržiku, za kterou se člověk musí vydat, i kdyby žil za sedmi horami a sedmerým mořem. Tím vším 16-letá zbojníková láska a později i žena jistě byla. Když 23-letého Nikolu spolu s jeho 15-letým bratrem Jurajem zavraždili 16. srpna 1921 na polonině Žalobka tři bývalí členové Šuhajovy bandy, Eržika, rozená Dračová, se to dozvěděla mezi prvními. K brutálnímu činu došlo takřka za její chalupou. S Nikolou čekala dítě, dceru Anu Šuhajovou, její zemřela teprve v roce 2006. Eržika žila do roku 1987. Ještě jednou se vdala za svého souseda Derbaka, což je jméno, které v muzikálu Balada pro banditu nemá dobrý zvuk. Tohle však nebyl románový zrádce Derbak Derbačok, které ostatně bratři Šuhajové zastřelili na Polonině dva dny předtím, než falešní kamarádi zákeřně ubili se kerami. Eržičin muž Vasil Derbak byl zastřelen za druhé světové války jako zběh na útěku. Poblíž téže Lomenice, kde dostali Nikolu, jenž pro změnu zběhl z první světové války. Eržika tak přišla o oba manžely. Vychovala celkem tři děti, a podle svědectví všech, kteří ji znali, měla hodně těžký život. Proto se jí asi nemůže nikdo divit, že poté, co do zakarpatské oblasti začaly proudit desítky fandů mrtvého loupežníka, zachtělo se jí urvat z té šuhajománie i něco pro sebe. Dejme opět slovo Ivanu Olbrachtovi, jenž k romantickému koločavskému příběhu napsal o dost epilog v knize esejů Hory a staletí, vydané jen dva roky po úspěšném románu. Hrob na skalnatém kopečku, koločaském hřbitově, v němž leží pochování oba Šuhojové, byl srovnán se zemí, pošlapán kravami. A kde býval, zapomněli i místní lidé, informuje autor v textu dokončeném roku 1934. Letos mi někdo vypravoval, že turisti nanosili kamení na hrob a vstyčili v něm křížek. Když jsem potkal eržiku, řekl jsem jí, podívej se, je-li to opravdu hrob Nikolův ona mi za několik dnů potvrdila, že je to opravdu tak. A od těch dob hrůza. Slavná Eržika, loupežnická milenka, statečná žena, vždy za hezkých dnů, kde je možné očekávat návštěvu turistů, tam stává, klopí v modlitbě oči, dělá smutné koutky u úst a vybírá korunky a 20 haléře. Ojej, babo, nevíš, že o tobě zpívají na poloninách písně? Olbrach nazývá Šuha je posledním loupežníkem poloninských Karpat. A zmiňuje se ještě o jedné temné kuriozitě. Je zachována fotografie obou bratrů, píše. Jako lovecká jelení trofej leží křížem přes sebe, na jejich tělech jsou položeny dvě karabiny. A tabulka s nápisem Šuhajů v konec 16. srpna 1921. Byl učiněn pokus fotografovat také Nikolu Pitvaného, ale protože byl tehdy deštivý den, je obrázek velmi nezřetelný a není na něm vidět mnohem víc, než vyhřezlé šuhajovy vnitřnosti. Fotografie s mrtvými bratry Šuhej měla být dána do prodeje. Bylo to však zakázáno a náklad byl zabaven.